Zdar lidi, já jsem Vojta a já vás vítám u dalšího videa. Dneska nebudeme jezdit, dneska si ukážeme služební hlášení, co máme u téhle karosy B951, který s evidentním číslem 4010. Vzal jsem si schválně nejstarší karosu, protože jsem začal doufat, že to bude Skačerová. Aby já jsem pravdu. Si zavřeme, zavřeme dveře, zapneme elektroniku. Ježi, kde jsou se ti padály, když to... No, tamhle už to máme, takže tady si to na... Tu je plus 5. Tak tady si dáte hlášení, upozornění, tady tohle už tady bylo. Jo, bylo to tady od... Tady první je zastávka na znamení. Pak tu máme změna tarifního pásma. Pak tady máme nástup předem. Pak tady máme tohle. Pak tady máme postupte dále do vozu. Pak tady máme technická závada. Pak tady máme v zastávce ukončená. Pak tady máme to nevím. Pak tady máme odklon trasa. Pak tady máme následně zrušena. Pak tady máme linka zkrácená. Pak tady máme přestup na noční linky, co se používá v noci. Pak tady máme přestup na náhradní autobusovou dopravu. Pak tady máme čekání na přestup. Pak tady máme náhradní autobusová doprava nezavedená. Pak tady máme přívoz nejede. Pak tady máme stanice uzavřena. No, pak tady máme A, metro, že je na lince A, v úseku depo Hostivař a start na zrušen provoz. No, přece jenom jsem vám trošku lhal, budeme jezdit. A přece jenom dneska si zajedeme linku 219. Ale prvně si musíme zajet tohleto. A dáme si tam... Tak já si přitáhnu pezálky, nevím, proč jsou to stejně daleko ode mě. A zrovna, když já si odšroubím, já jsem se zapomněl odšroubovat. Uděláme, co máme. Je to Skačerová, jsem si trafil. Radělice dále.
No. Já nevím, jestli tady máme výkaz, já ho zkusím najít. Ne, ten ho tady nemáme. To nevadí, já ho tisknu nebudu. Jo, máme ho tady. Tak to je, tak je to v pořádku, máme ho tady, jsem si chtěl, že ho tady mít nebude. Ještě si ho vypíšeme rychle. To ještě jízdní řád, aby jsme věděli, kdy je odjezd. Navigaci. Pojedeme linku 219. 10.35. A já se to radši posunu. A 11.05. To by mělo stačit. Tak. To by mělo stačit. Já si už rovnou aj automat na světla nebudem zapínat. Co jenom je trošku zima. Teď to trošku vytopíme, zapneme si bufika. Než se tam dobrá. Rozčiluje mě, že tam furt svítí ta stopka. Mě teda rozčiluje hodně. Vypíšeme si to, až budeme na Butovicích. Tam na to bude trošku víc času. Já chci být co nejdřív na Butovicích, aby jsme tam měli trošku víc času. Teďka se, nedivte se, že teďka furt, když jsou nějaké videa z OMSI a je konkrétně mapa Prahy, takže, že vyjíždíme jenom z garáže, ale tak to se stává, že jo. Jistě si říkáte, jak to, že to otáčím tadle, tak to už asi víte, že řídím na volantu. To už se ukazovalo v několika videích, nebo jsem to říkal, nebo to slyšíte, nebo to vidíte. Tak pojedeme do zákazu směru, ale to je jedno, dej to nikomu nevadí. Ještě by se mohli přidat tramvaje, aby tady jezdili. Ještě by se mohli přidat taky metro. Budeme jezdit trošku. Jeden po 780 se jako po té trase. Tak podíváme se, kolik tady máme stupňů. Narozjíždí se. Natroubíme, že jsou hodní. Nás pustili. No ale tak já bych je taky pustil, kdybych, ale to by platilo jenom, kdybych měl hodinu čas třeba. To by platilo jenom tehdy. Jupí. No, uvidíme, co nás bude čekat v Butovicích za návštěvy z autobusu. Myslím, že neděle nic nepojede. Tohle je jenom takovej sváteční spoj, takže si budeme muset dávat trojku. Že já to zase, já než si zase vzpomenu. Jo, neděla, tak si nám musíme dávat trojku, protože trojka je neděla. Kdyby byl nějaký státní svátek třeba, tak tam budeme dávat čtvrtku, když bude výluka, dáme pětku. A uvidíte, že budeme používat i to hlášení, co jsme si ukazovali na začátku. Takže na Bavorské už na nás bude čekat autobus Karosa BD51E. Tak zajedeme si tamhle. Jak se určitě si mohli všimnout, tak u té Škody 21AB, tak u ní nejde couvat, není tam zpátečka. Takže nevím. On tady zase svítí. Jo, já si to musím dát tadyhle. Tak. Jsou to jako kukuřica, proč lidi na stole, mě říkala, abys to vyhodil. Tak a protože tady máme čas, ještě si tady zatáhneme, ať na nás nesvítí. Proč se nemůže vyhodit von? On nemusí dělat vůbec nic, že? To už jí snajde a ještě si zatáhneme. Tady.
No a teď už si můžeme přehodit transparenty na linku. 219 103. Jo, měla by to být tadle. Normálně ti odpovídat na to, na co se mě ptáš třeba. A tady to nefunguje. Říkám, vyhoď tu kukuřicu, tak funguje to tady. Tak to vyhoď. Tak se zlobím. Aha, ono to nefunguje. Ne, ty ju vyhodíš. 33 minut. Máme do vody z 33 minut a půl hodiny. Tady na to máme výborný. Já musím ještě si tady dát 219, takže vepředu máme stále manipulační jízdu. 219 bavorská tady. Dobrý, to funguje. A můžeme si to vypisovat do podrobnosti. Tak. Linka je to, to si umím vypsat i bez toho. A tady zase není nikde místo. Tady si to budu vypisovat tam, kde si to vypisuju každý den. Nebo já si to nevypisuju každý den. Ale tam prostě, když natáčím, jo. 219. První. Čas vody zduje. 11.05. 11.05 N Butovice, jako nové Butovice. Yes, na konečno bude 11.15. No, že 10-minutová trasa je to 11.15, ve čtvrt na 12 tam budem, když teda nebude nějaká zácpa. Bavorská. Bavorská. 4010. A stav kilometrů. 133 190. Že to znamená, že tenhle vůz už má na je to 133 190 km. Já jen s ním jezdil, ale určitě musel jezdit na dálkové linky. Já si posunu čas, já tady nechci čekat do 11.05. Na 11. No a 3 dále, tam mám víc času potom. Já jsem si ještě nezapal budík, to je taky. Tak, já si myslím, že můžeme vyrazit. Můžeme vyrazit, já si myslím, že už nám nic nebrání. Je, odbrky jsem nechtěl. Já myslím, že jsou vyplné listy, nerad bych prodával listy, dobrý, je to v pořádku. No, čeká tam docela dost lidí. Jsem nečekal, že tady bude tolik lidí. Ale topení můžeme vypnout. Asi s náma půjdou. Můžeme vypnout topení. Tady si poštelovat s topením. No, tohle můžeme nechat. Hlazení. Vypneme bufika. Takže chcou nastupovat. Ahoj, pane. Odjíždíme. Jak dlouho odjíždíme vlastně?
Ještě nemůžu. Až v 11.15 bude čas. Teda, je, ne v 11.15, já nevím, prostě někdy bude čas. Až to tady dotočím. Jo, do 6, už je do pořádku. Poloha. Na Butovicích. Celka. Smašené poloha. Na Kačerov. Vršenice Kačerov, Vřepy, Klíčová hostivá. Ještě tam chybí... já nevím už ani, co tam chybí. Asi nic tam už nechybí. No tak tohle si tam... Dáme toto. Já si myslím, že už že s námi nikdo nepojede dneska. Že radši si počkají na další spoj, že jo. A jim proč nechce nastupovat. Odjíždíme. No, nedá se nic dělat. Shle. No, nedá se nic dělat. Tady jsou všichni nahybní. Teď dneska možná pojedeme úplně prázdní. Jak to tady vidím. Nikdo s námi dnes nepojede. Jsou zalagovaní nebo co? Tady dneska si nic nevyděláme, nikdo s námi nechce jet, no. A nevadí, aspoň si zajezdíme. A tím si nic nevyděláme ani, je jedno. Já budeme tady loadovat. Tady je levnýma dverma. To je jedno, může se jezdit otevřenýma dveřma. Může to aspoň nic znamenat. Já už potřebuju zelenou. 40 sekund na co? Oni teďka mají zelenou vlastně. Tady otevřít. A jde tady otevřít. Zablokován. No a konečně. Pane tady z pozadí. Pojedeme takhle. Se mi to líbí. Vidíte, že máme nový repaint. Páni, já jen, že se tam přidal. A když si dám kterou sobě reciprocity na E, tak to tam zmizí tady, tak tam nebude tady ten repaint. Vidíme, jak narážíme na chodníky. Myslím, že s námi nikdo dnes nepojede. Co pojede s námi dnes někde? No já už nahopu. To nastupuje už všichni na motor, všechny, ne? Thank you.
Ani nevím, jsem si ani nevšiml, že jedem přes 50. To je 130, myslím. Zajedeme hezky sem. Tady musíme trčet. A jistě trčíme, když se to nehodí. Dejte nám zelenou. Hurá. Jenom jsem to řekl, tak už nám dávají oranžovou. Přejdem tam nějakým tím 5-vteřinovým zpožděním, no. To už se dá dohnat 5-vteřinovým zpožděním. No tak, 10 vteřinový zpoždění, no, máme. To nevadí. Nechceš hlásit? Neměl bych přijest na Bucharovku. 11.09. A nechceš hlásit zase, proč? Je! Jsem se přepl. To je těž. Na stope? Na stope tam někdo. No by nám taky v neděl na stope, že? Ježiši, co se tam zase pořadí, je. Uf. Já vám dám určitě odkaz na všechno, co potřebujete. Tak vám ho určitě dám. Jedeme tady to auto. On se nějak moc rozjíždí. Nezachráněný, on jede do rovně a já jedu doprava. Tady má červenou, taky má červenou.
Máme 2 minuty zpoždění. Ježiš, už jsem přes 60. To může být maximálně 120, tenhle ten bus. Čtej, Z. Tam nechám aspoň tohle, chvílce. No ne, baš to nechce hlásit. Si zapneme tady to hlášení, zastávka na znamení, jo. Dadadadn. V Kfialce. Příští zastávka k Hájům. Zastávka je na znamení. Vlastně nechceš se přepnout. Zpoždění minutu. To ukazuje 3. Marie se 30. Každý 3 minuty. No tak nevadí. Kde bychom měli, bych se mé měli mít sešit. Kájí. Příští zastávka Mototechna. Zastávka je na znamení. Už to musím dohlašovat já, protože ono to nějak začalo blbnout. A nakonec jsem se rozhodl, že starostou BVC 50 na E pojedeme zpátky až příště, teď už by nám to nevyšlo. Mám ještě jiný práci, taky to musím vydat, zkusím tomu dodat nějakou tu hudbu a už jedem přes 50, tady už je 70, dobrý. Už to vůbec nevadí. Je! No, s tím to spadlo. Je to 70 slibovaná. To je to může být maximálně 80. Můžeme to dát na plný CRS. Ne, promiňte, jestli to slyšíte, tak mě tam něco strašně zlědí v uchu, ale nevím, co to je. Tak musíme silně brzdit, teda tady to nedám, kdybych brzdil jenom tak lehko, to bych tomu neobrzdil. Tady najdeme zastávka na znamení. Dáme toto. Mototechna. Příští zastávka Bavorská, konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Ty, jsi blbej. To je blbý auto, tohleto. Tak máme sice zpoždění, ale já si to nevadí, já si to zapíšu. Že... No, prostě nevím. Lince, tařitelen, teren. Z toho se vytváří, bože. Jdem přes 50. No, to nevadí, tady se může jet.
Bavorská. Kde se tady dává? Potřebuji najít, nenastupujte. To tady ta služební jízda a tak. Nové putovice, pravdu recitivu, obra, porucha, přestávka. Dá si to v Frankfurt Praha. Je to. Tak jenom kdybych věděl, co to tam patří. Tak. Pani paní hlavního města Prahy. A teďka, hej, voda, zvlášť zadní dveře, tady by někde ty kódy měly být. Moment. Tady jsou. A 13. Musíme tam dát 913. Musíme tam dát 913. Asi je bude 913, že jo? 9913. Ne, to je porucha. To je porucha. To nechci. Takže teď zkusíme 912, to teďka nevím. Já jsem to dlouho nehrál. Já už teďka nevím. Ne. Ne, to je garáž, to je u sebe do garáže. A vidíte, že se to tady změnilo, to tam bylo jinak napsané, teď je to, když tam se dveře. Jo. Takže zkusíme 917. Ne, 919, ne. 17. Raz, dva, tři, čtvrtá, raz, dva, tři, čtyři, devět, devět, čtyři, sedm. To je služební jízda provozovna Řepy. Já jsem se netrafil. Bože. Tak tady je to. Promiňte, že budu zdržovat chvilku, ale já tady potřebuji najít. 743 ještě zkusíme. Takže to je předposlední, jo. 9101 to nebude. 9111 ne. 0743 zkusíme. Co to bude? Jo, konečně. Já takhle jsem tam chtěl. Konečně jsem to dal správně jednou. Jo, my už jedeme. Ještě se řekneme Shift Z. Tak, já jsem to... Je strašně to bolí záda, tady musím sedět u toho a ještě si musím zapsat, že jsme měli to zpoždění pětiminutový. U Nušlovy myslím, že to bylo. Jo. Od Nušlovy Bavorský to začalo, ne, v Nušlově to nezačalo. To začalo to od Bucharovy. Od Bucharovy to až k... No, v podstatě až na Bavorsku, všechno ok. Tak. Tady si to stáhneme. Hejda, tady už nesvítí. Tohle si dáme nahoru.
Napíšeme konečný stav kilometrů. Tak, tady si to napíšeme. Takže škrtneme si tady tohleto. Tak a 133, 227. Tak. No tak, bylo tam 290 na začátku, 190 bylo na začátku a 227 tady bylo teď dvě tečka, no. Já si najdu ten, jo, tady je náhradní, tady je ten problémy, tady není, ale poruhy se zatím nestaly. Takže ještě vyškrtneme tady. Tady ty dvě políčka, čtyři políčka, které jsou tam k ničemu. Tak, výkaz vody z DAB, výpravně. No, můžeme to. Ještě než to chcípneme, tak musíme vypnout tady to topení. Tady štve. Tak. I tady je 22 stupňů a tu je 15. No opravdu to tak není samozřejmě. Takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte odběr, like, koment. Všechny potřebné věci, co budete potřebovat, tak budou v popisu videa. Ahoj, u dalšího videa, ahoj, teda slibovaně starostou B951E, ahoj. Ještě udělám takový pozdrav. Hej, dnes nemáš se nemáš mazat. Teďka nezpusím bez toho. Ty se furt mažeš. No, 7.43 tam má být. Tak. Takže autobuse pozdrav.